ahoj. Já jsem Klára. Já jsem taky Klára. No. Já jsem taky Klára. Ahoj, já jsem taky Klára. My jsme Kláry a slavíme tady dneska svátek. Tak a protože je nám moc hezky, tak jsme se rozhodli. Udělat někomu radost. A skládáme si tady na dětství. Ale ne na naše. No to už ne. Na takové úplně obyčejné věci. Škola, Na krásné věci, na radost. zážitky, Jo, kroužky. kroužky a tak. Bezpečí. A- A protože má každý den někdo svátek. To je Tak pravda. nás napadlo, že by taky každý den někdo mohl udělat to samé jako my dneska. Ano, udělat radost taky. A tak jsme se rozhodli předat naši štafetu někomu dalšímu. Takovou Komu ji svátkovou Ale štafetu. komu bychom ji... Kdo bude mít svátek? Napadá vás někdo, holky? Jo. Jo, tak jo. Tak jsme se tady rozhodli, že předáváme štafetu Adélám.